To budou velký ohně, ty komory, to není špatný, vole. Když ješ tam, vole. Ne, to bude to tak. A na ta, neboj se, ty to nemím skoro. Ty vole, my jsme začali výbuchy, nemyslíš si, vole. Jsme vydali dvě kapačku. Sluníčko, neobědeš to? Můžou mě pospojit. Podle mě teďka není voda, musíme tam najít vodu. Ono se to mělo projít. Ty krávo. Co? Dostavaj! Ty vole, to jsou dobrý rány, ty vole. Ještě jednu pro inspiraci. Bravo, vole. Dáme spojit. Ty vole. To čím dál větší, ty. Už je to vyplý. Ty vole, to je dobrý.